tam a je to. Na soutěž, jo, fajn, jak chceš. Proč? Já vám to odstartuju. No to bude starterem, to je jasný. Starter stojí za hovno. No ale... Jsi mohl tu slavici, tyjo. Taky nevím, kam si mám. Na to budeš muset přijít. No jo. Musíš dělat dobrý křížky. Tady ne, tady jo. Tady to bylo dobrý. Takže to dáme jak na soutěž, jo. Takže závodníci na místa, připravte se. Nemáš pistol střílecí. Co kecáš, vydrž. Bum! To je blbej start. Já už běžel, ty vole. Hlavně to tady fialo. 3, 2, 1, teď. Sorry. Ty běžo. Jo, tak to dáme na Facebook. Ty vole. Já už bych netrénoval, ty vole. Takže se zmocil. Já jsem to pohybal, až se ho zapřel z hlavu. Jo, to je malá. Už mi se mačurá, ty vole. Já myslel, že naberem, ale zase nic. Až si mě napůl rozbrečel z té rany, jo. Já nevím. Abych řekl, že jo. No, tak asi, Hej ty vole, zatočený skoro celý, ukáž. tak to bylo asi základkou. Jestli nebyla to nějak. Že jsme prašli, to bylo základkou. Ne, tam základka, víš. Jak jsem jí vytahoval, tak voda šla s hladinou. Ještě tam byla někde bublina. Jedna, druhá. Mě zajímalo, od čeho mám tu druhou bouli. Jednu, Já ne. mám druhou. Já už vím, proč oni mají ty helmy na těch soutěžích. Začneš trénovat jak děti. Ne. Jo. Teď o půl otáčky. No? No, začneš trénovat jak děti s helmama. Jo, když budu mít čápa za sebou. Takovou ranu. Bylo dobrý, to se mi líbilo. Mě moc nevěřil bych s tobou. Ta se na to ještě kouká zase, ne? Ne. Já pokračuju. Ještě jednou To víš, že to půjdeme. Ještě začátku, ty vole. Jedna, druhá. Ale ta nahoře je lepší, jak máš. Čápe, ale takhle to na soutěži teda dělat nebudem, je ti to jasný, doufám. A kdybych měl helmu, tak bylo to sklouzne. Jo. A jde o to, abych nebral moc, abych tě netahal ještě z kádi potom. No nesmíš mě tam přerazit to ale dolů. No nevím to, ty jsi byl celý v kádi, ty no to se podíváme. Jak jsi mě praštil, jo, hajzle. 3, 2, 1, teď. Ale kluci, nechcete se na to vysrat. Základna je blbě postavená. Proč? Já jsem uklouzal, zajel jsem nohou pod ní, vole. Au. Třeba tak teď to dáme teda jako na to, na ostro, jo? Tady jsem uklouzal, takhle jsem zajel pod ní. Tak teď to dáme teda jako už.
Tak proto ji máte vždycky v obráceně, jo? Cože? Proto je vždycky v obráceně. Já nevím. Vždycky ji tam dáme tak, jak jí zrovna nesem, že jo?